Mariánské lázně mají nové neobvyklé pietní místo, křišťálový strom vzpomínek, který nabízí inovativní a moderní pojetí uchovávání památky na naše blízké. A my jsme nadšení, protože projekt jsme připravovali dlouhých 7 let a bohužel nás několikrát zbrzdily okolnosti jako covid a energie, a proto jsme velmi rádi, že se to podařilo teďko tady v Mariánských lázních. A myslím, že jsme si nemohli přát lepší místo, než jsou Mariánky. Pro město je strom Ajva řešením problému nedostatku hrobových míst, který se v Mariánských lázních stává naléhavým. Kolumbárium pod stromem nabízí prostor pro uložení zesnulých, aniž by zabíralo další plochu na hřbitově. Projekt financovalo město v plné šíři, je to 4,3 milionu, samozřejmě je v tom započteno i těch 600 lístečků na tom stromě, jeden lísteček poté si budou moct lidé i zakoupit, vygravírovat si do něj jméno zemřelého, tak aby byla nějaká památka. Samozřejmě těch možností je tam spousta, ale celková suma je za to 4,3 milionu. Strom vzpomínek Ajva symbolizuje spojení mezi generacemi. Jeho kořeny chrání urny a rozsvěcující se lístečky vybízejí pozůstalé k památce jejich blízkých. Velká výhoda je vlastně i v té moderní části, kdy pozůstalí můžou zaspomínat rozsvícením toho lístečku za zemřelého. Dá se tam na tu destičku nebo na ten tablet, který tam je, tak vlastně nahrát fotka. Kdokoliv se tam může nahrát jakoukoliv melodii, kterou může pustit ať už na místě, anebo dálkově přes aplikaci. Opravdu nabízí to mnoho možností, my je samozřejmě budeme postupně i doplňovat a myslím si, že své zájemce si to najde a už našlo. Autorem projektu je společnost Memory Crystal, vedená panem Daliborem Novákem. Funguje to tak, že rodina pravděpodobně, protože každý si to může trošku v tom městě nastavit jinak, si objedná lísteček u pohřební služby. U pohřební služby si může objednat i obal na urnu, který my třeba máme vydesignovaný přímo tady ke stromu vzpomínek. A pak na správě hřbitova si domluví právě to místo na pronájem. Jak na stromě, tak i pod tou zemí se píše s nimi smlouvu a vlastně správce hřbitova vytvoří účet onlineový, aby mohli si spravovat ten svůj lísteček přes tu aplikaci. Díky aplikaci mohou pozůstalí nejen rozsvěcet lístečky na dálku a připomínat si výročí, ale také sdílet vzpomínky s rodinou a přáteli. Jaké jsou další výhody? Ajva je unikátní především tím, že na velmi malé ploše 15 metrů čtverečních je možné uložit 600 uren a přímo v centrálním úložišti pod stromem dalších 500 vsypů popelů. A další výhodou Ajvy je to, že obec, malá třeba, která nemá svůj vlastní hřbitov, si pomocí Ajvy může vytvořit svoje vlastní pietní místo a nemusí využívat hřbitovy v okolí, kde mnohdy to místo dochází a už je problematické. Zajímalo nás, jak na tento netradiční způsob uchovávání reaguje veřejnost. No, tu ten stromeček teda je velmi pěkný a na tu událost je to velmi, velmi solidní a krásný. No, všechno nádherný. Jsme překvapený, jak je to krásný. Jak je to krásný, je to nádherný. Mně se to líbí moc, je to hezký a takový zajímavý. Určitě je to moc hezký. Ještě čekáme, jakým způsobem to funguje, protože tamhle údajně by měly vyjíždět ty urny nahoru, takže si počkáme na tu 5. hodinu a uvidíme, ale je to moc zajímavý, určitě. Já jsem teda spíš pro ty tradiční způsoby, ale zaujalo mě to a sleduju tady, že to má spoustu možností, takže budu se s tím muset nějak popasovat a nějak to zažít, je to úplně nový. No, za mě to je úplně úžasný, že jo. Je to moderní, prostě ovládá se to aplikací, svítí to, skvělý. Líbí se mi hodně a je to i hodně takový jako moderní, že je to i hodně promakaný, jde to ovládat na dálku, takže mně se to líbí hodně a je to takový i dobrý, že to je i úplně první druh na světě. Já to považuji za velmi důstojné rozloučení s člověkem, kterého už nemáme vedle sebe každý den, takže já to určitě schvaluju. Mariánské lázně se s tímto jedinečným pietním místem stávají průkopníky moderního uchovávání vzpomínek. Přijďte se sami přesvědčit o symbolice křišťálového stromu Ajva a sdílejte s námi vaše názory. Pro ZKTV Barbora Kačírková.